Zdravím vás u dalšího videjka. Len vám chci ukázat, že štěl už nebudu nabírat, lebo se mi cech rozjel dost dobré, no. Však vám ukážem, musel jsem nějakých hráčů vyhodit, na to, aby jsem nějakých pozval ještě. Jak můžete vidět, ještě henty dojdu. Wolfík. Nemám místo, nemůžu ho pozvat. Tohoto jsem pozval. Zombie nemohu pozvat, nemám místo už. Prostě... No, hodně hráčů se k nám nemá ještě místo. A to všetci z cechu Pirates. Jak můžete vidět, jsou trochu oslabení už. Napríklad, D heslo ešte má dojít. Potom má dojít X mi písal, že chce k nám. Lippy chce k nám. A zombie je 77, no. Len teraz nemám místo, tak ich nepozvem. Hospodu už mám hotovú, tak vám nic nebudu ukazovat. Jsem už 26 level, tak to je asi všetko z tohoto videa.